A my pojďme na pohádku. Ale to je těžká výzva, protože Michal vymyslel to, že nám teď někdo zavolá a řekne nám téma a my na to okamžitě musíme rozjet pohádku. 210 323 323. Volá někdo zdaleka. Radio Kiss, Tomáš a Michael, kdo pak tam? Ahoj, tady Pepa. Ahoj Pepo. To dáváme do kamen, je to ono? Pepo. No, je to podobný, no. Pepíku, hoříš hezky, vi? Tak Pepo, téma. Tak co třeba na téma, když včera Sparta hrála ten pěkný fotbal, postoupili dál, něco na téma postupu. Tak, pojďme na pohádku o postupu. Kdo trénuje Spartu? To je jedno, to se dozvíme v dnešní pohádce, dobře, kterou vám vypráví národní umělec Tomáš Morávek a zasloužilý umělec Michael Kavalčík. Za devatero horami a devatero řekami žil trenér Vrba, který takto jednou přišel do šatny a pravil celému nastoupenému týmu. I vy, kluci jedni, dneska máme velkou šanci. Dneska totiž můžete všichni vy zažít pohádku. Pohádkový postup, ale musíte proto, kluci, něco udělat. A proto jsem vám přines tyto tři oříšky. I vstal Mugabert Kalsnor a pravil: toto je ořech. A trenér Vrba mu odvětil: Vokamekomozumuzmuzu. A pak mu sumor si zase sedl. I vstal Bořek Dočkal a řekl: trenére, my za ten tým dáme duši. A najednou se ozval Rosický a říká: ale jo, i ten dým bude, kluci. Bude. A Petr Čech dodal: my je porazíme. A tak vyšli ze šatny a šli dlouhým, dlouhým tunelem a viděli před sebou ten sametově zelený trávník. A Pešek pravil: čí je to tunel, to mi něco připomíná. Ale šli dál, až se jejich kopačky z 15 šponty dotkli tohoto uměle vyhřívaného trávníku, který stojí celý rok asi 15 milionů korun. A na fotbalovém stadionu v Edenu nikdo nebyl. Protože byli v Edenu. Protože se zapomněli naočkovat. A najednou se, kde se vzala, tu se vzala kouzelná stařenka, která přiběhla k trenéru Vrbovi a pravila mu medovým hlasem: Vrbo! Vrba se trošku lekl, ale protože babičku znal z vyprávění, zeptal se jí, zdali dneska vyhrají postup. Když mi dáš buchtu? Buchtu, ptala se babička kouzelná, nechtěl si říct dva lístky na postup? Ne. Když mi dáš dva lístky na kis party na lochti, tak postoupíte! A tak se stalo. Kluci hráli a stříleli a všechno to tam stříkalo a střílelo se, až najednou zazněla spartianská hymna. Povstaň, kdož jsi Spartanem, a pozvedni svůj hlas, zpíval trenér Vrba. A kluci se chytli za ruce a šli na děkovačku do vyprodaných naočkovaných ochozů. 30 tisíc nadšených diváků skandovalo: Kiss. Ale najednou osamoceného fanouška tam vzadu v sektoru A, který křičel úplně něco jiného. On křičel: panik! A to druhé slovo. Kdo to byl ty? To byl Kuka. Takhle se vstává jedině na Kisu. Michal a Tomáš. Od 6 do 10.